Krásný den všem. Ráda bych vám podrobněji popsala a představila projekt Amaya, díky kterému máte možnost podstoupit ceremonie s ayahuaskou. Tato výprava je určena pro všechny, kteří ve svém životě chtějí něco změnit. Pro ty, kteří chtějí najít lepší cestu, chtějí změnit sami sebe. Tato výprava je u cestě uvědomění, transformace, naděje a sebepoznání. Pokud se zrovna procházíte peklem, vyhořením, depresemi, toxickými vztahy, anebo jste jednoduše ztraceni ve svém životě, pokud se potýkáte se závislostmi na drogách, chcete s nimi na dobro přestat, ayahuaska je něco, co vám s tím vším může pomoct. Stačí jen chtít vyjít ze své komfortní zóny a udělat ten první krok vpřed, kdy se sebou začnete něco dělat. Touto výpravou bych ráda předala své rady a zkušenosti těm, kteří pomoc opravdu chtějí. Mám možnost touto cestou pomoci jak vám, tak zároveň i lidem, kteří žijí zde v Ekvádoru a na tomto projektu se mnou spolupracují. Teď vám popíši bližší informace k programu Amayas. Každá výprava je omezena pro 10 lidí, je na 11 dní a zahrnuje návštěvu 3 šamanů, 3 center, 3 různých měst, kde navštívíme vodopády, místní komunity, kde budeme mít možnost uvařit si společně pravou ekvádorskou čokoládu, poznáme místní kultury, tradice. Uvidíme nádherné vyhlídky na hory, navštívíme horké lázně v horách, Grand Canyon, kde se společně vykoupeme. Navštívíme jeskyně, kde budeme moci vidět starověké hieroglyfy. U jednoho z šamanů také budeme mít možnost společně vařit ayahuasku. Vyjedeme si na dvoudenní výpravu na řeku Naraft, kde společně přespíme v džungli a druhý den budeme pokračovat na řece. Také zažijeme maličko adrenalinu a sjedeme si ziplán, kdy budete mít možnost vidět překrásný výhled na hory. Nebojte se, není to žádná horská dráha, je to opravdu pohodlná, příjemná jízda s nepopsatelným výhledem. Pokud vás zajímá, proč jsou v programu 3 šamani, tak je to z toho důvodu, protože každý z nich má odlišný proces léčení s ayahuaskou a já si myslím, že je to pro vás o to hlubší proces a obrovská zkušenost zažít tyto 3 výborné šamany, které vám přidají neskutečně moc nepopsatelných zážitků a s každým si budete procházet úplně jinou ceremonií. Ohledně ubytování nečekejte žádný luxus. Jedeme do Jižní Ameriky a ubytování jsou skromná a z velké části budeme sdílet ubytování společně. Každý z vás bude mít svůj vlastní postel, ale ubytování jsou uspůsobena tak, že budeme ubytováni v více chatkách po 4 až 6 lidech anebo budeme ubytováni všichni společně v jedné velké chatě. Až pojedeme na Raft, tak budeme spát ve stanech. Všechna ubytování jsou čistá a komfortní. Nemusíte se však bát, že pokud jedete na výpravu sami, takže zde nebudete mít parťáka. V průběhu výpravy spolu budeme držet jako jedna parta a budeme si navzájem všichni pomáhat. Při ceremoniích s ayahuaskou je velmi důležitá dieta a proto pro vás po dobu pobytu bude celou dobu zajištěna kvalitní zdravá strava, jak můžete vidět zde na obrázkách. Pokud jste vegan či vegetarián, strava tomu bude uspůsobena speciálně pro vás. K letenkám a dopravě. Letenky nejsou zahrnuty v ceně. Pokud jste Čech anebo Slovák, tak vám doporučuji zakoupit letenky z Vídně anebo jiných okolních zemí, protože ceny jsou často o dost nižší. Každopádně jen a jen na vás, kdy letenku zakoupíte a odkud. Podrobnější a veškeré informace máte na webu amayas-ekvador.com. Na závěr bych vám ráda zodpověděla pár obecných informací k výpravě, které by vás mohly zajímat. Každá výprava je limitovaná pro 10 osob. Každý zájemce musí pravdivě vyplnit registrační formulář, kde zodpoví veškeré otázky ohledně zdravotního a psychického stavu. Na základě těchto informací vám potvrdím, zda výpravu můžete postoupit, anebo ne. Pokud vám výpravu potvrdím, tak vám pošlu pokyny, kdy zašlete registrační poplatek ve výši 5000 korun. Zbytek se potom platí až hotově na místě. Po zaplacení zálohy vaše registrace bude 100% potvrzena.
Poté vám zašlu osobní příručku, kde budete mít zodpovězené veškeré vaše dotazy, které by vás ještě mohly zajímat. Budete zde mít zodpovězené informace, které byste měli vidět předtím, než se vypravíte do Ekvádoru, jako například, co si sebou zabalit a podobně. Ceremonie s ayahuaskou nesmí podstoupit lidé, kteří trpí vážnějším zdravotním onemocněním, jako například srdeční onemocnění, otřes mozku, diabetes, schizofrenie nebo epilepsie. Každopádně více informací, jak už jsem již říkala, najdete na webu amayas-ecuador.com, kde můžete vyplnit i registrační formulář. Vážím si vaší důvěry a brzy se na vás budu těšit, pokud se sejdeme tady v Ekvádoru. Krásný den všem a děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud chcete vidět informace ohledně ayahuasky, tak odkaz na video máte v popisku u tohoto videa.